předvečer svátku svatého Václava se v Praze na Václavském náměstí konalo tradiční svatováclavské duchovní zastavení. Pod jezdeckou sochou českého knížete promluvila řada významných osobností, aby tak připomenuli život a odkaz tohoto světce a patrona české země. Tak jako si připomínáme naše narozeniny, narozeniny našich rodičů či dětí, tak si také připomeneme narozeniny jednak muže, kterým začíná naše historie, svatého Václava. No a současně jsme na místech, kde za měsíci budeme připomínat, byla vyhlášena československý stát. Prostě to je výjimečný den. A ten výjimečný den stojí za to, abych tady člověk jako byl a prožil to. Tak jsme přišli slavit svátek, který je národním svátkem, velkým svátkem, významným svátkem pro naši vlast. Prostě je pro celý národ důležitý a myslím si, že v dnešní době tady ta stránka je poněkud popíraná. U příležitosti letošního 100. výročí od vzniku české státnosti a Československa se také svatováclavské duchovní zastavení snažilo spojit tyto události právě s osobností významného českého knížete. Zvláště v letošním roce, kdy Česká republika slaví 100 let od svého vzniku, tak svatováclavská úcta je velmi důležitá, protože i otci zakladatelé našeho státu na začátku století se odkazovali k svatému Václavu. No a pokud si uvědomíme, že tedy proběhlo těch 100 let tak, jak proběhlo, tak svatý Václav nám může možná předat něco z toho svého hrdinství, kdy v podstatě bojoval za český národ. Akce se zúčastnily desítky lidí, předány byly insignie svatého Václava, nechyběl ani historický jezdecký doprovod nebo tradiční pěvecká vystoupení. Kristýna Svobodová, Televize Praha.